Tak, vítejte přátelé. Vítejte u dalšího dílu Azry Carpal Space program. Respektive přejmenovali jsme to na Moravskou kosmickou agenturu. Takže přiznám se, že jsem hrál trošičku za kamerou. Bylo se mi dostat další sondu na místo, kam patřila. No, teď odláme postavit větší raketu, aby jsme mohli dát větší motor. Máme 680 tisíc, zda mohli bychom asi jo. Takže můžeme postavit, co chceme. Mělo by se nám to vyníst. Tak. No, takže. Poukneme se, co to máme. Dáme se, co s tím můžeme. Je to 150 km. Vík. Takže máme umístit. Máme vyzkoušet tady zase import. To znamená. Aktivuj během stupnostní frekvenc. Běžná dráha 170. No. To je trošku problém. Takže budeme si muset postavit. Uděláme satelit. Takže máme satelit. Kontrolní matka, jako jsme tam dávali tady tu lestu. Tam by sondy, to nevím. No, teďka se volila. Co? Super, to se. No, mohli bychom zkusit. Vystřelíme to, uvidíme, co to umí. A tak. To je jen takový. Třeba aspoň nějaký kolo. Okay.
Sorry. Ke spáry išlo. Jsem potřeboval nějaký strukturální trup. Komunikační anténa, která nám stačila jedna. To máme takovou na posledu. To jsou tisíc. Tak. Teď tam máme. Torci máme. Stovat. Ta-ta-ta. Jsme tady ty boostery. To je dobrý nápad. Protože tady potřebujeme tyhle si křižovatka ještě. Dáme to jako test.
Tak uvidíme. Musíme si nám to tam vyprskne. Co to má? Jestli bychom to tam museli nějak složitě dělat. Tak je otázka, co ta malá sondička bude. Tak. Vyšlo. Ale tohle ta sonda umí. Víc toho, aha, normál, antinormál, radiální ven, radiální in, no. Tak. Paladina Serge. Nazdar. Ahoj. Čau, čau, čau. Počkat tady, ale... Zkusím, jestli nás to vynese. Taky pocit, že to budu muset dát ještě jeden stupeň. To nebude tak jednoduché. No, je to sice korektní, ale... Hej. Aha. To není dobrý. To vůbec není dobré. Sakra. Můžeme zkusit. Paladina Serge, jaký je dnes plán? No, dostat tady tohle 150 km na běžnou dráhu a testovat to, splnit tuto smlouvu. To uložím, protože... protože, když se podíváme do našeho vesmírného střediska, tak v této chvíli máme jednu sondu tady, která je ztracená. Ta nemá palivo. Druhá sonda je... Ta to není sonda, tady máme zachránit člověčka. A pak máme ještě sondu tuhle, ta je teda s palivem. Jo, ale... teda s palivem. Vyvolali tam aspoň ten...
vysílat, odvysílat aspoň ty pirátské vody, že? Kontrolu teda ta... No, dobře. Tak, to nám ještě si dobije. Tři dveře. Pozorujte. Dostali jsme nějaké 4 body. Ale na celá 8 věda. Jako přinášet to nemá smysl. Ale máme aspoň relé, které nám může sloužit k přenosu. Přenosu informací. Tady dokonce máme i dost paliva. Co se týká ty druhé sondy, tam bohužel paliva nemáme žádnou. Sice jsme prolili kolem měsíce, ale pak to nás to vyšuplo na oběžnou dráhu kam si dočel a pokud tam to palivo nedostaneme, tak máme smolík. To je tohle ta sonda. Naše ztracená sonda, nebo aspoň tak jsme to nazvali. No a teď potřebuji postavit něco, co mě dostane, stane ten motor. Paladina se a mas jak precerpat palivo. No tak když tomu dondu nablízko, tak možná to já vymyslím, ale opravdu nevím jak. Jo, asi ta sonda prostě, protože ona nemá nic, ona nemá ani monopropelant, nemá nějak kapalné palivo. Nevím. Asi nemám to, jak přečerpat. No takhle tam asi zůstane. Ale stejně tady... Paladina se... Myslím, že bez konektoru je ztracena. Já vím, ale tak... Ale je potřeba i takové drobné věci, jako je... jako je relé. Jo, prostě tam antena mi dělá relátko. Ale slunce to má. Už. Jo, když to pěkně nastaví vůči slunci. To stejně oči slunci, tak to prostě pěkně bude dělat to, co to má dělat. Nabíjí to, funguje to. Zorizeli. Relé rovníkové bezpalivo, jmenuje se to. Teda se svítit, no tak... Hold, prostě to bude fungovat jako komunikační sonda. Třeba s tomu trefím. Tak rychle. No ale teď prostě potřebujeme to stát 150 km ten motor, aby jsme ho tam aktivovali. Takže musím dát něco, co ho tam dostane. Víš, to je ten problém. Do Polaris.
Já vím, že to nebude jednoduché. Já jsem s tímhle, s tím motorem už trošičku laboroval a upřímně řečeno, nefungovalo to dobře. Prostě nefungovalo. A další věc, která se mi nepodařila, je, nepodařilo se mi dostat se na běžnou dráhu, aby se potkal s jiným strojem. Prostě nepodařilo se. Tak. Ty pryč. Tak. My zkusíme tady... Paladina se... Nemusí smít to plánovací centrum na vyšším levelu. Tak teď musím udělat nějaký ty zakázky, aby... Hele, když se podíváme, tak já jsem upgradeoval, protože jsem měl zase nějakých 600-700 tisíc, takže odpalovací rampu mám naplno. Montážní budova je na druhém stupni, to stačí. Sledovací stanice. Tady je sledování známých objektů a manévrací nástroj k dispozici. Jo, a řídící středisko. Tady nemá smysl upgradovat, protože to je jenom neomezený počet smluv. To taky ne. Tady akorát má neomezený počet kerbalů. A tohle to mám aktivovaný, že můžu mít do 500. Kerbal může shromažovat vzorky. Jo. Takže jo, jasně. Potřeba to 675 tisíc. Ale myslím si, že to není o tom. Jo, co jsem se díval, tak je to o přesné naplánování. A mně se to nepodařilo. Řekněme si to upřímně, ne, nepodařilo. Zatím umím pracovat se sondama. Stejně tak jsem nepřišel na to, jak dokázat dostat dva kerbaly do toho. S plánovaným byti pravemeli pomoct manévry. No, tak začneme tím. Splním tuhle zakázku. Tak. Nebo aspoň se o to pokusíme. Tak. A vypadá dobře. Už vypadá líp. Tak. Takže máme dva heavy těžké motory. Tak. Máme těžiště. Paladina se. Já si pamatuju, že když jsem ukázal misi na moji trasu, tak mi to ukazovalo, kde bude zrovna to, k čemu se přibližuju, takže jsem vedel, kam mám ten manévr dát, abychom se potkali. No jo, jasně, ale problém je v tom, že mě se nepodařilo se dostat na tu běžnou dráhu ani. Ale je to možný, tak... Hele, všechno bude. Teď tady potřebuju... Paladina se... Aha. Tak. Tady dáme... čepičku, bez čepičky ani prd. Tak. No a teď to bude chtít, To je škoda, že ten steci bod nemá otazníky, vše dozní, že ti to dávám příkazem. Ale tež nesmíš být zase tak úplně ten cimprlých. Tak. Ups.
Zamkni się. Já jsem motor potřeboval stát na 150 km. Třeba se mi to podaří. Takže. Tak máme ve středu. Jo. Tak máme na střed. Takže to by teoreticky mohlo. Tak, toto. Šups. Teď to bude chtít nějaký ty. Raketa za 83 tisíc. Otázka, jestli to vůbec poletí. Možná to poletí, ale možná se taky rozletí. Takže. Trošku to musíme zpevnit. Takže za prvé. Čipičky. Bez čipičky to nepůjde. Za druhé. Karlič. Zdarec Vejku. Láza, Charlie. Jak se máš? Karlič. Jo, dobrý. Karlič. Tak to je super. No, kdybych to bylo lepší, že by to nepřežil. Jak se říká. Tak. Karlič. Ještě hraváš zkum. Teď máme zase pauzu. Hráli jsme s kam, ale teď jsme se tak nějak domluvili, že taky si potřeboval oddychnout trošku od těch her, které jsou týmové. Takže v podstatě jo,
Máme tam postavenou základnu, ale já vím, že tobě nebaví PVEčko, ty jsi na PVPčko a to asi nebavilo tak moc nás. No. Vypadá to zajímavě. Takže plný tah. Karlič. Kamoš má server, ale je PVP, ale hrajem tam jen zatím dva. No. No. Start to mělo pěkný. Začneme to trošičku a... Ej. Udělalo to boom. Paladina se jde. Nevím, čemu se smál teď. Paladina se jde. Janic. Jo, Janic, já muzikant. Ano, já jsem to viděl. Jak se mi začal řechtat? Karlič. Někdo ti tam asi dal bombu. Paladina se jde. Tohle bot neprekte. Ne. On tady tě asi věci nepřečte. Paladina se jde. A teď. Se mi to zardrhlo tady o ten... Bylo prolnutý a toto neodpadlo. Paladina se jde. To spis proto zesi byl krivené. Aj ne. To určitě ne. Takže počkej. To potřebujem tadyk. Sem. Plné motory. Je to potřebujem na konci. No, uvidíme. Se potřebujem prostě dostat nahoru. No, trochu se to houpe, já vím.
No tam by totiž mohli ovládací kolečko, tak to je možná taky ten důvod. Tak, dobře. A teď to potřebujeme. Stát na 150, přijmanévr. Hej. Moc. Je málo. Sto osmdesát dva. 89. Tasky, jestli to stihnem. Jedné palivo. Tak nic, takhle by to nešlo. Takhle by to nešlo. My jsme moc rychlí. Stojíme tam jinou. Tak. Už. Jaká malá. Proč si pro šurt beru tohleto? Tak a nejsilnější motor, který máme na kapalný paliva. Tenhle. Plus. Tedy řiditelný. Raketa vynášející. Dobře.
to spojíme. Tak. Máme tady řídící plochy, máme tady tohleto. Jinak to fakt neuřídíme. Takže stabilizátor máme, soláry máme, to máme. Tady máme tři řidi. To zkusíme. Jestli se tam dostaneme, aniž bychom spadli. Potřebujeme oběžnou dráhu. Potřebujeme tak se tam dostat nejlépe tak aspoň s polovinou paliva. Radiální ven, radiální dovnitř. Normální, antinormální. Teoreticky mělo umět se řídit. To jsem dá sice malá, ale v podstatě funkční, no. Tak pojďme na to. Jej. Ne, že by se tomu nechtělo. Ale moc se toho nechce. Tak 109. 576. Já mám takový pocit, že bez těch pevných vystřelovačů to asi nepůjde. Ve 3 kilometrech a půlka paliva v háji. Tak tam přidáme 4 boostery. Dobře. Hej, takhle ne.
A poslední. Tak, dáme čipičky. Tyto odpalovače, tyto motory tady. To. To je patří taky sem. Tři sem taky. Tak, 87 tisíc, půjde do luftu. Dobře ty. Otázka zní, jestli to... A jo? Možná mohli aj ušetřit nějakou palivo. A tím to nevypadá špatně, no. Fajn. Začít trošičku točit. Ale krucifix. No, naštěstí mě tu orvalo akorát jedno křídlo. Dobře. Jak se tam vykle.
Tomčech 3211. Kdo pak nám to tady streamuje? Ahoj Tome, kdo by to asi tak jiný byl? No. Tak se nám to nepodaří. To nepůjde. To nedá. Tomčech 3211. Docela komplikovaný, ne, já jsem to zkusil a nešlo mi to vůbec. A mě to jde tak trošku, ale... Se to tam hýbe jak... Prčic. Se tam dali jak... Jak cigán v hospodě. Sakra. Takže znovu. Není to tak jednoduchý, já vím. Vůbec to není jednoduché. Za prvé, mele se to tam jak cigán v hospodě. Což je špatně. Rozhodně nepotřeboval, aby se mi to tam lalo. Tak. To je jedna věc. Druhá věc. A budu muset přijít ještě. Ještě jedny. Kiki. Jedny kiki. Tomčech 3211. Už aby skončila škola. Jo. Dva, čtyři, šest. Co se ti nelíbí, škola? A to je špatně. Tomčech 3211. Ne. Ber to tak, že až budeš starší, budeš vzpomínat, jak to bylo super, když jsi mohl chodit do školy. Tomčech 3211. Líbí se mi, když tam jsem s kámošema, ano, ale měl si miliardu úkolů, v práci tolik nezáleží, jakou práci si vybereš. No, to sice je pravda. Tak co? Dostaneme to na tu běžnou dráhu, nebo zase ne? Máme tam... Tomčech 3211. Je tady multiplayer. Ne, to si musíš Tomčech počkat. Tomčech 3211. Já jí mám tuhle hru.
Na multiplayer si musíš počkat, až bude Kerbal Life 2. Tam prej bude multiplayer, ano. Tak, šups. Teď to udělá pum. Přátelé, jdeme na to. Tomčech 3211. Hustý. No, hustý to bude, až to bude. Já potřebuji točit šetřit palivo a tady to postřední nemůžu použít. To vypadá dobře. Zatím to vypadá dobře, přátelé. Tomčech 3211. Můžu dostat moderátora už s kým zkušenosti mám nebo něco jiného, prachy nemám a nech ti dal předplatné. Já si myslím, že ono, když to jelo bez moderátora do teďka, tak to ještě chvilku vydrží. Tak. A teď ale neruš. Nevydržím, nevystačí mi to. Kruci. 58. 170. A já tam mám mít kolik? 170 na 180. To by možná mohlo. To špohně se. Dělej. Takže přátelé, 2, 1, teď. No, uvidíme, jestli nám to vyjde. Jsme na běžné dráze. Super. Takže toto můžeme řadit.
140 a 100, 105. Tak jo, tak dokázali jsme to dostat na oběžnou dráhu, ale je nám to protplatný. No právě, že mám palivo jenom v tomto. To jsem udělal teď blbě. Kruci! Přistane, nepřistanu. Prčíc. Ne. X nával do nebe, které to potřebuji, jak? Super 140. Abyš na dráze jsme, výška. Otestuj. Zkusím ještě jednou, jako. Zkusím ještě jednou, jestli se nám to podaří. Ne, trochu se točím. Se točím záměrně. Má být na oběžné dráze, to jsem ve výšce 170 až 180 mám provést test. Tak spustíme test. Ne, musím udělat 170 až 180 ve výšce. 170 až 180 km, tady to musí zazelenat, tarik. Uvidíme, no. Třeba s tímto smlouvu splním, no tak. Je to nejdražší splnění smlouvy, kterou jsem našel. Ahoj, Maro. Já mám pod... Cože? Jsem tady, ať furt nepíšu. No, však to je dobře. Říkám, tam je napsaný ve výšce 170 až 180, že to mám testnout. Jo, já jsem to slíbil.
promiň, já jsem to slyšel, ale viděl jsem, jak otáčíš tu loď, a tak jsem to nějak přestal vnímat a... Tak protože chci zůstat na oběžné dráze, víš, jako... Ne, to je... Toto je sice oběžná dráha, ale končí na zemi. No ale když půjdeš do protivky, tak přistaneš na tu zemi, ne? A s tímhle si nepřistanu. To nemá ani padák. No a chceš zůstávat na zemi? Teda... Ne, bude to relé. Jo, splněno. Tady máme oběžnou dráhu. Tady máme co? 105 na 405. To máš dobrou oběžnou dráhu. Asi jo. Počkej, tady je co? Co tady máme? Moment. Jsme možná mohli splnit tady k... To je separátor, to nic. Je stavba. Specifická dráha slunce. Počkej, to je co? Krmel Construction Corpusium. Misi satelit na... Aha. Musí mít generovat energii anténu. Tak počkej, ale to bychom možná mohli zvládnout, to paliva máme relativně dost. Počkej. V tom případě... Jakože tam je padák, to nic... Je, ono to má padák, aha, automaticky ta sonda. Jo, to je padák, sonda s padákem, ale... jo? No, ale jen ta sonda, to asi neutáhne celý ten motor, ne? Tak jasně, že to neutáhne celý ten motor. Jako má suprový ten a... No, počkej, ale první vítáneme anténu. Mě překvapuje ta barevná anténa. Která barevná? Ta velká. Ona je z jedné strany bílá, z druhé strany taková čárkovaná. Toto? Aha. To není anténa. Aha, co to je? To je, prosím, Sonic Emitter. Dělá nějakou vědu. Tak, počkej. A my se zkusíme dostat tady na tu červenou. Se zkusit dostat tu červenou, takže... Přidáme manévr. Toho přijde na druhé straně u země. Vlastně nic, mlčím, mě tam mate ta bílá, ta... něco. Tam mám zachrání Kerbla. To už je moc. Počkej, to máme mít co? 4908. 4900. Tam totiž na ten motor, já tam nemám ani udělovač, za prvý, pro jistotu.
Jo. A za druhý je tam ještě taková drobná věc. A mám tam strašně slaboučky, to je rotátor. Takže ono než se pohne. Nepravě, že jsem tam mohl dát víc těch solárních panelů, když mám tak velký tělo. Ale bude z toho sonda, no, jako raléčko. Elektřinu to mít bude. Takže. Jak omezená kontrola sondy? Ty vole, co to je toto? Daleko? Nevím. No. Zaplatilo mi to akorát tu raketu, ta smlouva. Když se než tak ty peníze si vrátí za tu raketu? Ne, ta smlouva byla za 81 tisíc a ta raketa mě sama o sobě stala 85. Jo, ne, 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 kdybych se vrátil, tak něco bych možná získal, ano. Tak, 10 vteřin zážehu. Je pravda, že ten motor je hodně, hodně silný. Takže přátelé, jdeme na zážeh. 10 vteřin. Tři, dva, jedna, ten byl přesnej švýcarsko dínky. No. Jako se běžit 17 metrů. Co? Teď jsem přesně. No, to už je lepší. Dobře. To je trošku křivo. Proč jsme tak křivo? Tři se doma. Čtyři. Asi tak možná odpovídalo 4-9, 4-9. Tedy 8. Osm, 4-9. Kroci.
No, hodíme to na tuhle tu běžnou dráhu a uvidíme. 5, 2, 5, 4. Snad to nebude. Tak je to 6-vteřinová korekce. Tak první se snažíme. Je to budeme se snažit otočit do potvoru. No. Tak, tam bude tady ty velké běžné dráze, tak snad to trošku ještě zkorigujeme. Tak, minuta do zážihu, 6-vteřinový zážih, jo? Tak to bude fakt sranda. Pak si půjdu odskočit, protože... A jestli mi nám to podaří prostor na to, tak to bude ještě větší legrace. Jediné, v čem plavu, je zatím jedna podstatná věc, a to je, jak potkat dvě lodě k sobě. A je na oběžní dráhy, jako ještě to relativně jde. To ještě není tak hrozný. Ale dostat dvě, jo, jako aj planetě se dostanou, to taky není problém. Od něj už je to trošku horší, když nemáš palivo. Takže 3, 2, 1. Jak na to, už si nepamatuju. Ha, je tam? Jasná. Byla dokončena. A to je za další 88 tisíc. Tak. To musím natočit ke slunci. Hej. Radiál ven, radiál dovnitř. No to je radiál ven, radiál dovnitř, ano. Normální. Co je to normální? Normální je... takhle. Zapneme stabilizaci. No. Ale elektřiny budeme mít dost, protože sice tam máme jenom dvě baterky. Je! Sakra. No. Jedno. Normální horizont, že? Měl by být. Takže.
Vypneme motor. A je to. Kulka. Jo. A, tak, ještě to pojmenujeme. Takže... LS Pelikan. No. Kolik to máme? 5 milionech. No, tady máme Moon, tady máme jednu sondu. Tady máme druhou sondu, třetí sondu. No, pěkně si to tady zaplácáváme. Jak mi tam nevisí Kerbal, tak je to dobré. A horší, kdyby tam vysel Kerbal. Tak. Teďka my tady máme ještě nějakou další tulestu, jo? Mám jednu. A to nebudu stahovat. Tady mám jednu sondu, druhou sondu, třetí sondu. Je to ztracená. Boris. Tady máme. Vyrobí další sondu, jo? Asi jo. Nevadí. Jsou lidi generujou stále nějakou tu vědu, nebo ne? Ne. Jenom kdyby se tam dělal nějaký experiment. A bohužel ty experimenty jsou všechny vypráskané. Aha. Tak. Kerbin. Tak, to potřebuji dvě plavidla vedle sebe. No. Uskutečnit setkání. Tak, tohle máme rok. Orbitální dráha. Orbitální stanice kolem Mimosu. Ještě roky na záchranu. 19 let na to, abych dostal sondu. Ke slunci. Tož, ale který je ten? Co mi tam svítí červeně? Čekaj, to je... Zeltronic Electronic. To je slunce. Elektronik. Jo, ke slunci se zkoušel dostat, to se mi nepodařilo. Jo? Ani nevím, jak na to. Jo, to je, ano. Na 3 milionech. Zachraňte. To je... Změřte teplotu na povrchu? Oho. To alfa, beta, gamma. Tak to mám přistát? Ty prdci. Na slunci? Ne, na Kerbinu.
musíš udělat modu. Proč? Jo, nejlépe Roura. Kdybych udělal Roura, tak si tam dojdu. Slunce. Krbin je země? Krbin je země, ano. Tak letadlo. Takže Goliáš National Production. Goliáš National Production chce... Asi sondu zase. Goliáš National Production. Ale tebe jsem nechtěl. To mi nebude, že jsem kliku špatně. Že se nedá přepínat přímo do té stanice řídící. Jo, Goliáš. 90 tisíc to dokončíme. Rozložil na polární oběžnou dráhu. Musí být nová sonda. Bezpilotní sondu, která má anténu, může generovat energii. To by šlo. Se podívat. A letadla už můžeš, nebo to? Jo, letadla už můžu. Jsem se trošičku to. V konce mám už aerodynamiku je lepší. Potřebuji tady ochranu z kořepinu. Jo. Aerodynamika, žilový kůžel. Tady to je asi lepší hydraulické odpojovače. A hlavně tohleto. Že to můžu dát tři motory. Tři motory. To je lepší tah trošičku. Ale... Jo. To potřebuji 90 toho. 90. Tady mám potom vytahovací solární panely. Ona systémy. Jo, kdybych tam dával tady tyhle si vypouštěcí ventily, tak můžu přečerpat, ano. No, ty samozřejmě jsem neměl, takže jsem tam nedával. Já jsem dělal všechno přes ten konektor. Přes který konektor? No, když ty dvě lodi spojí dohromady. Tak se to, tak to šlo, ale to je dřív třeba... Jako externí palivový kanál, ne? Ne, tak když chceš spojit dvě lodě, tak na to dáš... Jo, jasně, když propojíš dvě lodě, no, tak to by ještě se musel naučit propojovat dvě lodě, ty. Jako, a jak to chceš dělat u sond, který nemají připojovací body? No, to neuděláš. No. Hele, problém je v tom, že to je budoucnost. Hele, ty sondy mi tam nevadí. Oni mají antény, dělají látka. Jo? Takže můžu potom lítat a prostě osvětluje mi to další. Oni tam svůj význam mají. Mají elektřinu, jo, jsou stabilizovaný, jo, a víceméně nejsou tak drahý. Jo. Je pravdou, že jsem původně netušil, na co jsou tady tyhle ty dvě. Že tady toto je vlastně ta... To je ta sonda, co tam mám. Jo. Potom tady ještě cosi, tohleto, ale to nevím, co je. Vždycky nabíjení. Tady to mají monopropelant, ano. Kompilátor. To je nějaká přistávací. Nevím. Nemám to v češtině přeloženo. Takže nevím, co to je.
A má to nějakou nákladovou část? To asi bude nějaký impactní sondy nebo dopadové sondy na povrch. Víš? Ty to prostě prskneš a pošleš to dolů na povrch jako na přistání. Je to možné. Jo. Ale mě to teď splní ten účel, co potřebuji. Ale myslím si, že ta nebudu dávat tak drahý sondy. To není potřeba. Takže. Půjčím si pro vodu. No, já taky. Asi to tady musím přečíst pořádně a pojďme na tohle slovo. A za chvilku jsem zpět, přátelé.
Tak, jsem zpět. No, to jdem stavit raketu. Můžeme si nějakou jinou posudu nemusíme. Tak. A neukládat. Takže dáme si sondu. Sonda Heavy taky pryč. Taky pryč. My máme takovouhle sondičku. Kdy to musí být? Si vítejte Lesta. Tak to asi postavíme znovu. To nic. Se jednotka by byla. Tak, potřídit si jednotku potřebujeme co? Baterie. Tak, tři baterky, to by mohly stačit, že jo? Máme baterie. Pod baterie potřebuje co? Teoreticky by to mohlo být malý kolo, ale my tam dáme velký kolo. Toto, jo. Takže za to dáme. Kde máme ten? Adapter Adapterovič. Za adapter by se mohli dát co? Asi palivou nádrž. A, to je moc velká. Jenom komunikační sonda, takže tam není potřeba toho moc. Co tam potřebujeme? Potřebujeme tam anténu.
třeba antén. Pak potřebujeme elektřinu. Jups. Tak. Bezpilotní třetí smlouvy. Specifika. Mít teploměr. Aha. Běžné dráhy. Takže teploměr to chce, jo? No, teploměr ti tam dát můžem. Ej, stačí ale jeden. Tak. Dobře, tak ten dáme i tlakoměr. Tak. Teď tam dáme motor. To by nám to mohlo stačit. Vypouštět si ventil, počkej, ho. Tady jste vůbec nepřipali palivovou trubku. Protože prostě zasne. Jo. Většina z toho části, které se tady budete připojen. Aha. Tak to určitě nebudem. Jo, ale my jsme to zapomněli dělat toto, ne, toto. Tak, rotační kola. Tak, 10 000. Dobře. Má to anténu. No, mohli bychom tam dát i binární port RCS. Binárním portem. Já tady vím, co dělá tohleto. Skládací mi dvě. Síla toho pomocí rakety 2. Nějaká. Aha. A dobře, dáme tam aj ty. Hej. Kolik stojí? 600. O, mohli bychom tam dát dvě, to je fakt. Co kdyby, náhodou. No a tady máme... Asi co to má... 240... Počkej, toto žere kolik? Jo, toto je ta silnější, to je slabší.
Kdyby náhodou bylo potřeba. Tak, co dáme sem nahoru? Baterky tam máme. To tam 600 jednotek energie. Náklad nemá smysl. Jo, toto. Escape systém. Odstrčil příkazový modul pryč od nefunkční rakety. Kdyby náhodou. Kolik nikdy neví. Člověk nikdy neví. Hlavně to vypadá dobře. Má to špicu. Tak, spojování. Dělovač. Tak, to máme. Po druhý stupeň a to uložíme. Tak, teď potřebujeme. Ups. Nechci tyto malý. Ups. Ups. Tak, to je druhý stupeň. No. Kolik tam máme ten? Jo, 3 miliony, aha. 3 miliony. No, takže by se mohli dát spojovací. Můžeme přihodit se nádrže. Dobrá. Nádrže nahoru. Čepičky. Palivové nádrž. Dolů. Tak a tady dáme hlavní motory, tyhle cty, 26 tisíc. Tak, teď to tady tak nějak přijeftneme. Tam to drží pohromadě. Tak, dobře. Takže to máme. To máme tento stupeň. Tak, toto. Toto dodíme. A to máme hlavní motory. Dobře. A ještě by se mohli dát nějaký kicks. Ups.
Tak, řídící plochy. Tady by nám mohli stačit ty hlasty jumpry, že jo? Vyšlo, tady se tě mě dotýká. Tak, to máme, tady ještě to dva motory, tady to ještě čtyři jumpry. Zpevníme. Co nám to nevykle. A přidáme tam ještě tohle. No, bylo by to. Přistávat s tou sondou nebudu. To rozhodně určitě ne. Znamená... Polární... Na jich. Co to na jich? Takže stabilizace by byla... Mersíčko taky. Takže kontrola, motor. Motory. Takže plné heft. Nastartujeme. 3, 2, 1. Start. No, asi to bude chtít ty větší rakety. No, i když se neví. Teoreticky paliva je dost. Nejdřív to kus jsme překonali. Výborně. Pořád máme paliva dost.
12 km, mohli by se začít točit, že? Či z nich jsem říkal, ne na sever. Teda možná ne to. Nepovede. Když to je pořád první stupeň. Povede se to. Dáme tam ty silnější. Dáme tam ty silnější. Posuneme čas, protože pod mě je to na prd, takže prd vidí. A taky, aby nám svítilo sluníčko na solární panely. Takže, do rána. Super. Tak. Děláme save. Plné heft. Stabilizace. A já jsem zapomněl. Tak ještě zpět. Já jsem zapomněl přivázat. To by mě rozbil půlku rakety. Tak.
tobě stačilo. No. A jen se ukáže, jestli inženýři neudělali chybu. Inženýři z NDR. Ano. Ta sklenička byla nerozbitná původně. Inženýři z NDR udělali lžičky, ne? Ne, inženýři z NDR udělali lžičky, které se ohýbaly. A pak udělali ještě druhou věc, a to je... udělali nerozbitné skleničky přece. Ta hláška, skláři nebudou mít co žrát. Tu hlášku znám, ale myslím si, že tam nepadlo nic o inženýrech z NDR, to byly... Ne, to nebyli inženýři, to byli soudruzi, kde udělali z NDR chybu. No, ale hláška soudruzi, kde udělali soudruzi z NDR chybu, zazněla u lžiček. U skleníček no. Zaznělo, on je tam chválil. Ano, a nebudou mít, a skláři nebudou mít co žrát. Vypadá to stabilně. Čili ušetří trošku paliva. A já se musím dopředu nebo dozadu. Jo. Co pě. Takže 11. Můžeme začít naklánět. To bylo těsný. Tož, sakra, a vohni se. Přesně naopak. No, tak ho prostě si budeme tu orbitu. Palivo mi utíká. Pořád nejsme na orbitě. Máme vůbec šanci tu orbitu udělat? Myslím, že se to zrychlí.
70, 78, 120, 136. To už jsme stejně přeletěli. Nebyl dobrý nápad. Jestli se postavit dostat na orbitu hned prvním stupněm, víš? Pěkné, kdyby to vyšlo, no. No musí vyjít. Akorát musím zapnout aj ten systém RCS. To mě zastabilizovalo tu raketu. Tak, půjdeme tam ráno. Tak, plný heft. Stabilizace. Už to je moc. Pomalu. Tak, 17. Zapneme RCS-ko. Hlavně si to natoč na správný směr. To už se mi stejně nepodaří. Na oběžnou dráhu se dostat. Pak je to všechno ostatní.
Ne, že by to nešlo, ale nějak mi to nejde. No tak, signál, dělej s tou běžnou dráhou. Musíme to ještě... Musíme to naplánovat. Na manévr. Jo. 9 vteřin, to je moc. 96. 14 vteřin. Dobře. To vyšlo. Takže 14 vteřin zážehu. To by možná mohlo jít. Jo, jsme tam. /195/97. Tak. Co nemám antény? Hej, řekl jsem, co nemám antény. No. A my teda potřebujeme... Co? Prvně změnit osu. Přidám manévr. To chce mi rotu, jo? Tak to asi ne.
Tak to taky ne. Taky. Takže prvně zvýším rychlost, dobře. Zvýšíme rychlost a kolik to máme mít? A... 3 na 2. Takže, počkej, 338, a to je málo. Tak. Dobře, takže rozhodíme to takhle, pak to zkusíme otočit. Tak jo, 40 vteřin zážehu. To by možná mohlo stačit. Naštěstí máme ještě jeden stupeň, když na to přijde, jo, takže... To není taková úplná hrůza. Jsi zabezpečený. A tak já jsem to tam chtěl nechat, víš, jako když náhodou něco bude, takže to můžu přesunout. Takže 20 vteřin do zážehu. Tři, dva, jedna. Už je moc, ale to nevadí, ono se to ještě bude stejně upravovat. Tak a teď to potřebujeme otočit, takže... Když to hodíme sem... Aha, tak jsme úplně v háji. Že to asi dělat na, za raz. Ne, já jenom musím přijít na to, kde se to má udělat, víš? To není tak složité.
Argot. Tam ho nechcem. Jak my jsme to otáčeli, protože já už jsem předtím byl tímto způsobem, víš, a pak jsem to otočil a nebyl problém. Takhle jsem to otáčeli. Takže, tak. Cice dvě vteřin za žehu. Na 360. Tak. No, 32 vteřin zážehu. To není zase tolik. Tak jdeme na to. Ale v nejhorším případě je to escape, no.
Tak. Takže tady přijáme další manévr. To není ten správný okamžik. Taky není správný okamžik. Tak s tím se uděláme, přátelé. Takže tento let rušíme. Tohle drušíme. Evidentně potřebujeme ještě... ještě dva boostery. Se svítit. Sonda jedna. Jako máme 500 000, takže není prostě problém. Manévrovací nástroj k dispozici. Jo, ale to chce 560 000, ty bláho. A musíme to zvládnout. Jsem to zvládl tolikrát, že si myslím, že jako neměl být prostě problém. Co ale je problém? Je to, že začíná se blížit hodina, kdy musím spát. Taky půjdu nám. Takže já udělám akorát tu věc. To švihnu spát, že to švihnu ten na startovací rampu. Ať vím co, teď už jsem to vymyslel. Pravíme si to ke startu. No a musíme prostě udělat polární orbitální dráhu, no. Musíme se tam trefit. Jak se netrefíme, tak máme smolík. To je ten problém. A už vím, co jsem udělal špatně. Už vím, co jsem udělal špatně. Já to nepřivázal. No, v každém případě máme nachystanou sondu, která by se měla dostat teoreticky kamkoliv. Je to samozřejmě teorie nepodložená praxí.
Ale teoreticky by to tak mělo být. Prakticky se uvidí. Až to i střelíme. Až dělej, načítaj. By bylo stačí, aby se to netřepalo. Tak jo. Na 50 000. No, tak teoreticky. Smlouva je za dost. Když to tam dostaneme, se nám to zaplatí. Když to dostaneme další místo toho sondu, proto je tam totiž ten další motor. Že já jsem zatím vždycky s tou jednou raketou, jednou sondou obsadil dvě ty smlouvy. Takže, použijeme smírné centrum. Se podíváme, kolik je ta smlouva a to bude poslední věc dnešního streamu. Tak, díky všem za sledování, co vydržel až do teďka. Tak. To je 90 000. 30 jsem dostal, 90 ještě dostanu po 4. 4 a ty vědecké body. Tady tohle se potřebuji zachránit, no. No a tady tohle se setkání. Jak se mi setkají dvě lodě, tak to bude skvělý. A ještě můžu to takové palivo. MK55 chut. MK55 chut. To je který. Ach, který to je motor do prčic? To je Marshall, Skipper, Poodle, to je Terrier. Relevant. To bych chtěl vědět, který je to motor. Spark. To je Ant. Nevím, který je to motor, ty bláho. Hm.
nevím. Nerv. Hector, Rimo, Mamut. Nic, já valím. Nic, já taky. Dobrou. Díky všem. Dobrou, mějte se.